jsem si hledala kurzy, při kterých můžu v klidu přemýšlet, o čem chci, kde se sklidním. A vyjel na mě asi jako první nebo druhý hned váš kurz, takže to byla víceméně náhoda. No a můžu poděkovat účastnicím kurzu, jak jste tu všechny, že jsem měla pocit, že přijíždím do známého prostředí. Cítila jsem se od začátku hrozně dobře, jako přijatá. A vůbec ta energie skupiny byla výborná, včetně školitele. Zkreslenou představu o ikonách, protože jsem stará struktura, kdy když jsem poprvé viděla ikony na Ukrajině nebo v Moskvě jako nebo v Bulharsku, tak jsem nechápala, proč je lidi líbají, klekají, klanějí se a podobně. A ve škole nám tenkrát vysvětlovali, že to je špatné modlo služebnictví předmětu a jako úcta vzdávání. Pak jsem na ně dlouho vůbec nemyslela. A teď postupně jsem znovu začala číst materiály a měla jsem chuť zjistit něco víc. A já si myslím, že postupně asi jako tomu přijdu na klub. Cestou směřující k tobě, pravdou osvěcující jejich srdce, životem dávajícím věčný život, ať je jim světlem svítícím na cestu a zahánějícím temnoty, skálou poskytující pevnou oporu a místo, kde si mohou odpočinout, branou otvírající jim přístup do nebeského království, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen.